Ahoj, já jsem Bára, pracuji v Ačkách na call centru a teď ti ukážu, jaká je jízda. Dobrý den, Bára Kryhňáková. Děkuji, pane Nováku, že jste se na nás obrátil. Co scháníte za vůz? Jakou máte jinou oblíbenou značku? Perfektní. A od jakého roku auto chcete? Mám tady nově koupenou oktávku. Zastavíte se. Dobře. Dobře, tak ve 3 hodiny vás čekáme, těšíme se na vás. Tak jo, mějte se hezky. Nashledanou. Yes. Ahoj, já jsem Bára a už 5 let pracuji jako obchodní call centra. A tohle, co jsi viděl, je přesně moje práce. My z call centra jsme velmi důležití, jsme obchodníci. Jsme to my, s kým má zákazník první kontakt. Naším hlavním úkolem je navést ho až k nákupu vozu, natknout ho, pomoci mu vybrat a předat ho prodejci. Takže si někdo, komu zákazníci volají, koho rádi slyší. Tady si skutečně machr obchodník. Bez obav, všechno potřebné se naučíš. Máme mi chytrá skvělá školení a perfektní trénink. Naučí se komunikovat, obchodovat a spoustu dalších dovedností. A to se ti bude hodit i pro život. Nezapomeň, nejdůležitější je začít. Začni v Ačkách právě ty a právě teď. Tak nám zavolej.